Do Bolatic přijeli a přišli občané, kterým není lhostejné jejich zdraví. Den zdraví v Bolaticích je již takovou tradiční podzimní akcí. Zájemci procházeli pohodlně sálem a podle svých přání a potřeb se zastavovali u vyhlédnutých stanovišť. Stejně jako v minulých letech se v kulturním domě u jednotlivých stolů představili zástupci mnoha oborů zdravotnické oblasti. Na této akci si lidé mohou nechat zkontrolovat svá znamenka, mohou ochutnat výrobky zdravé výživy, ale třeba i nechat si změřit tlak krve, hladinu cukru, nebo taky poměr svalů a tuku v těle, nebo se i poradit s lékaři a odborníky. U jednoho stolu si například zájemci nechali zjistit hodnotu cukru v krvi. U jiného stanoviště se zase měřil krevní tlak. Občané takto bezplatně využívali mnoha měření a vyšetření, velký zájem byl také o poradenství. Den zdraví v Bolaticích už patří takovým těm už skoro tradičním akcím. Děláme už to po několikáté tady v sále kulturního domu a nabízíme lidem možnost, aby si přišli změřit objem plic, obsah nebo objem cukru v krvi, jaký mají tlak i poradit se s odborníky na zdraví, na zdravou výživu, na péči o kůži a podobně. A věřím, že to lidé vítají. Podle toho, kolik tady lidí vidím, tak si myslím, že ten zájem je a já jsem moc rád, že tady lidé chodí. Přišli jsme se podívat každým rokem, líbí se nám tady, vyzkoušeli jsme všechno, jsme zdraví, no až na ty tuky a tak dále, tak musíme se polepšit a uvidíme, jak to dopadne. Se zdravím jde ruku v ruce i krása a proto zde nemohla chybět nabídka z oblasti kosmetiky. Účast je jako každý rok stabilní, pohybuje se okolo 300 až 400 lidí. Nedílnou součástí byly i prezentace zajímavých výrobků. Děkuji mým kolegyním v práci, které to zorganizovali, že se jim podařilo sehnat všechny ty odborníky i naše lékaře, za což jsem strašně moc rád, že tady přišli. Z Bolatic, Radana Doležilová. Thank you.